Koloušek zadovkou na Masopusta. To se tam snažil odskýnit Charvát, ale nakonec vypotouče Novák. To Masopust. Masopust a je to 1-0 gól pro Budějovice. Pojďme se na to podívat. Z mezí kruží. Tam to vypadlo. Chytají. A teďka Masopust tam vystřelil střelu. Vavřík a 2-0. Můžeme se na to podívat znovu. Myslím, Mann za bránou se snažil, pardon, Vokoska byl u toho kotouče, Masopust byl. Budějovičtí využili hráče, kterým vyskočil z trestné lavice. Teď se ovšem Budějovičtí nahráli mezi sebou a je to gól. Souhře, tam byl tuším Alex Škrtek, ten gól nakonec dával Jan Janoch. Ale tak akce byla zneškodněná brněnskými a tohle byla velká šance. Velká a je to gól. Tady si velmi dobře. To byl Hracholský, kdo tam aktivně, komu se tam povedlo nejlíp zorientovat na hrotu brankoviště. A takovými šťouchanci na... Udělíte úspěšnější na body. Masopust pálí mimo, Kohout a na dorážku, která... Podívat znovu, Kohout vypálil a tohle byla nádherná, to musíme Kajzlerovi nechat, že tohle byla nádherná dorážka. S tím Zlatnický nemohl nic dělat a velká chyba. Slováček na Pernického. Jeřábek se tam se Slováčkem trošku nepohodli, zarazili se o sebe a dostává to Budějovické do útočeného pásma. A... Univerzitní hokej baví i na sítích. Sledujte ho na Twitteru, Instagramu i TikToku.